Ahoj, já jsem Xero Po příjemných třech měsících bych vám rád popřál příjemnou, příjemné sobotní odpoledne Máme tady krásný, krásnou první sobotu první květnovou sobotu a už to budou cca tak tři čtyři měsíce od té doby, co jsem přestal hrát tuto oblíbenou všemi námi milovanou hru Jak jsem se již k tomu několikrát mockrát krát vyjadřoval Prostě jsem potřeboval pauzu a to z jednoduchého důvodu. Tu hru hraju od listopadu nebo prosince, když jsem přesně jistý. 2014 hraju hrozně dlouho. V té hře už nemám moc co dělat a prostě jsem se teďka potřeboval věnovat trošku taky mému soukromému životu. Ať už to je práce, ať už to je prostě žití IRL, to je taky takový fajn server, doporučuji někdy vyzkoušet. Ale samozřejmě tuto hru mám prostě fakt rád. Mám na ní hráno přes 5, 5 tisíce hodin, což je strašně moc. A e, bylo tak nějak jako jasný, že se k tomu někdy tak aspoň okrajově vrátím. E, tím neříkám, že teďka moje tvorba bude fakt každý den video stream, to vůbec ne. Ale e, teďka jsem v podstatě e, Až na jednu bitvu, asi před měsícem a půl, když jsem jenom uh, chtěl zkusit, jak se to vlastně vyvíjí, uh, jaký tam jsou změny, jak jsem stál jednu bitvu s Dragonem, jinak fakt aktivně 3-4 měsíce jsem nehrál a ani mi to moc nechybilo. Ale říkal jsem si, že bych chtěl opět zkusit dělat nějakou tvorbu. S kserotátou nás napadly nějaký zajímavý video formáty, které bychom rádi uveřejnili. A přece jen někdy nějaký ten stream jsem taky rád udělal, protože přece jenom uh, mám tady na to vybavení. Je škoda prostě s tím úplně seknout, přestat ho úplně používat, neměl bych s tím co dělat a sem tam si zastreamovat nebo nahodit nějaký video by podle mě nebylo na škodu. Takže tímto videem, jak jste si asi pravděpodobně všimli z názvu, případně z hlavičky videa, než jste ho rozklikli, video se jmenuje Comeback a dá se to brát jako comeback, ne jako plnohodnotný, že budu prostě ty hry trávit 50-60 bitev denně, 2,5 tisíce bitev měsíčně, to v žádném případě ale budu sem tam dělat nějaký streamy a nějaký videa hlavně s Xerotátou, protože s ním mě ta tvorba baví. Určitě bude, budou, bude jeden formát společných videí právě na YouTube. Rozhodně ho taky někdy dotáhnu na stream. Někdy možná dotáhneme i jeho přímo na stream, že by streamoval jenom on ale to je ještě ve hvězdách. Chtěl bych vám asi poděkovat za to, že i, že i přesto, že jsem několik měsíců byl neaktivní, tak můj kanál stále rostl pomalu, ale jistě. Hlavně za to taky v děším Xerotátovi, který mě jsem tam donutil udělat s ním nějaký video. Ty videa mají docela úspěch. Takže za to jsme oba moc rádi. Hlavně teda táta, ten, ten z toho měl fakt vždycky radost. A jsem rád, že se tady opět shledáváme, budu moc rád, když třeba sdílnete nějaký vaši Discordy, brát tohleto video, aby se dozvědělo více lidí o tom, že s serem není úplně ámen a že opět můžete čekat nějaký videa a streamy. Samozřejmě těm, co jsem, těm, co jsem chyběl, tak jste se konečně dočkali, tím, co jsem nechyběl, máte smůlu. Tak jo, v dole video si není potřeba dále protahovat, v podstatě jenom jsem chtěl sdělit tuhle tu rychlou informaci. A to mě vede na myšlenku, v popisu videa je můj Twitch kanál twitch.tv lomenoxerogaviazus. Doporučuji dát follow, pokud jste tak ještě neučinili, protože nějaký stream se v dohledný době ukáže. Tak jo, moc krát děkuji za shlednutí tohoto videa, já jsem Xero a budu se na vás těšit někdy nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.